už je potemnělá obloha, tím pádem z toho vystupují hvězdy. Je to daleko jasnější a jednak je tam čistý vzduch nebo ten zbytek vzduchu, co ještě tam je ve stratosféře. A hlavně velký rozdíl je potom znát v noci, kdy ty hvězdy září opravdu jasně a protože jste ve výšce přes 20 kilometrů, pod vámi to jsou bludičky také, takže se vám zdá, že jste v takové hvězdné kouli. Hvězdy nahoře, hvězdy dole, čili led podle přístrojů. V té předpřilbě do stratosféry téměř naprosté ticho, čili jenom takové šumění, klid. Opravdu to je zážitek, zvlášť když potom ještě nesvítí měsíc. Když svítí, je to úplně něco jiného. Takže jsou to impozantní zážitky. Hmm.